Ahoj lidi, vítejte u mého dlouho očekávaného videa. Chci vás před videem poprosit, abyste dali odběr kanálu Blazer, který mi toto video sestříhal. A taky, že toto video je z roku 2019 a já už mám jiný hlas a taky už nemám Vares účet. A taky dík Matemovi, že to video se mnou udělal. Tak jdeme na to. A taky, že pro další video s Matemem dejte 100 lajků, pokud nevěříte, tady máte část videa, kde to řekl. Chci ti říct, další video už nebude, protože tak. Ale můžeme jít, jako pokud se lidem bude líbit, jako jo, pokud teď třeba na hype by se nějaký obrovský počet lajků, jo, třeba já nevím, 100. Tak jste to slyšeli, pokud tu bude 100 lajků, bude další video s Matemem. Teď už si ale vychutnejte video. Příjemnou zábavu. Nahrávat. Dobrý, začínám. Zdravím tady Davča Gaming a vítám vás u dnešního herního videa. Dneska tady máme mega speciální hosta, což je Matem. Ahoj. Hello, motherfucker. Ježi, Matem, ahoj. Tak se divíte, to proč se mnou natáčí Matem, já vám to řeknu jednoduše, mám u něho člena. Si děláš prdele, ty vole. A já jsem tady, jsem se rozhodl, že Davču tady naučím hrát uhlát rany, protože jsme jak nějak jako přemýšleli, co budeme natáčet a co udláme a tak dále prostě a tak jsme si řekli, že zahrajeme uhlát rany, protože jako já Minecraft neumím, ale budu ho učit Minecraft. To je skvělý nápad, že jo? Jistě. Že to je skvělý nápad. Really nigga. Počkej, hele, měli jsme natěžit dřevo. Tady. Co nejrychleji zapadnout pod povrch. Já chci hlavně jablka. Tak to je pohoda. Tak budeš jablka a půjdu pod povrch. A to, tady máš jedno jablíčko, na. Tak jo, hele, já půjdu pod povrch, tak když tak... Já už jdu taky. Prostě, co první udělám je, že hnedka spadnu. Já hnedka srdíčko dole. Se stane. Ale jo, v pohodě, není problém, víš co, já nejsem naštvaný, nejsem uražený. Tak určitě ne. Nerejžuj. Ale máš dvě srdíčka dole, máme skoro stejně. Tak jo, hele, my jsme trotlové. Vidím tu hned lapizy a emeraldy, že beru hned lapizy, jo? A knížky. Jo, lapizy se hodí na knížky a tak, no. To bude to. Náhodou. Tohle to mega vyplýme. Umíš pečko? Protože pokud jo, tak jako jsme vyhráli. A pokud ne, tak... Jsme v prdeli. Jsme vyhráli taky, protože máme mě samozřejmě a já vyhraju všechno. Tak určitě. Jo, ty vyhraješ všechno. Já jsem našel spavner. Jaká je pravděpodobnost, že tady najdu spavner? Tak zdrhej. Ježiši Kriste. Ne, ale jakože já to tady vyplejím, to je v pohodě. Ale našel jsem to diamanty. Diamanty. Nice. Tak, Já jsem se zatím našel irony. Redstone. Magic. Nice. Nice. Znám třeba hry? Nebo jakože, no, jakože třeba CSK, to najdám stranu. Prostě koukej, jo. Já normálně teďka, když já občas hraju tady ty UHTčka, tak já prostě vždycky nenajdu ani jeden diamant. Já nevím, co dělám špatně, jestli prostě si řeknu, Matem se připojil, nedáme mu žádný diamant, hurá. No. Prostě já nikdy nemám žádný diamant. Ale to je takový zákon schválnosti, prostě vždycky, když chceš jako ukázat, že jsi dobrý, tak prostě se to postaví všechno. Pokaká. Okay. Můžu říct. Máš diamant? Nice, perfekt. Kolik tam je diamantů? 4 nebo 5, 4. Já mám 8, tak to máme chestplate a helmu, dobrý. Pro jedno, super. Ježiš, tak, pod sebou vidím hromadu lávy a vidím tady redstone. Dobrý. Asi budu kupat teď jasně, ne? Našel jsem obrovskou průrvu. No, to by se mi hodila, no, ale jak si nevím, kde seš. Počkej, já tě vidím, ty seš tady nějakých 30 bloků ode mě. Jenom ta podlaha je láva, chápeš, takže pozor. Jo, jasný. Ne, tak pohodě, jako já jsem dobrý v tom, že vždycky spadnu do lávy a umřu. Ježiš, kde sakra seš? Jo, ty jsi pode mnou. Asi. Hejtěš se přímo dolů, je tady láva. Jezus do piči! Poteme. Tak. Super hra. Já jsem tě kam varoval. No, dobré, můžeš umřít a dáme ještě jednu hru. Bravo! Počkej. Jak je pravda, že spadnu zrovna já prostě, jedinou díru. Ty uchyla! Bum. Ach jo. Nedá se nic dělat, jdeme další arénu. Jsem o tom přemýšlel, že to dáme jakoby na začátek. No, já tomu zas tak úplně nevěřím. Aha, super. Ach jo. Tak super, no tak jsme v čudu, tak to je konec videa. Nedělám si srandu. Počkej, kolik máš odběratelů? 126. A to se vyplatí. To dáme hype, ne? To bude rychlovka. Hlavý her, žádnou hru jsem nehrál, 0 killů, 0 assist, 0 deaths. Tak to je dobrý.
Mám 0,0,0,0. Je tam 0,0,0,0. Do piči. Počkej, může mít 0 dec, když jsi teďka umřel. Nějaký rozbitý. Další hra, XDD. Hej, bro, co what the fuck? To je za úvod, to je další hra XDD. Co to bylo? Dobré, počkej, tam máme stromy, takže ty bychom si měli vzít. Máme dřevo, takže to je důležitý. Jo, dobrý. Dobré, jdeme těšit dřevo a jdeme zase stejná taktika, akorát zkusíme neumřít tý lávy. Jo. No zkusíme to. What the fuck? Počkej, teď já mám jedno. Teď už jich mám 7. What? Co? Jak? Hele, našel jsem. No, hovno jsem našel. Jo. Já se utopím. Jo. Tady je voda. I am under the water. Já jsem položil torčku přímo na diamanty. Dobré, a jdeme hledat jeskyni, takže teďka jdeme za dobrodružstvím na velkou jeskyni. Víš co, ty kopej tam tím syrem, budu kopat tady tím syrem. Víš asi, abychom měli dvounásobnou šanci. Jsou tu irony, goldy a je tam láva, to takže můžeš přijít. Jo, super, už běžím. Aha. Potom se otočím a budu upečený. Je, tady ty lávy je, ty jako, když tam bude láva, ale budou tam třeba diamanty nebo věci, tak tady jsou diamanty právě. Je. Yeah. Když já tady projdu ještě tu jeskyni tady zpátky, tady jsou další redstone. Takže mi nespadnu do lávy. Aby si bacha, ne v nějaký minulý hře, jo. No cože, já spadnu do lávy, hlavně ty diamanty nespadnu do lávy. Ne jo. Jako diamanty jsou důležitější. Že jo, hej, tady těch diamantů je nějak hodně. Víš, kolik tady těch diamantů je? Já vím, ať budu mít sudy, jo. Jak mám 17? Cože? Tohle to vyhrajeme, tady to bude easy hra. Tak určitě ne. Já to taky nechápu. Nechápem. Jo, ty jsi šel tam tudy, tak já půjdu druhou stranou. Já půjdu tam tudy. Kámo, já jsem našel diamanty a tam byl jenom jeden. Je, je. Tak to naštve. Já se tady u té lavy bojím teďka. Já protože taky. Je docela vodružku. What? Mně spadl, z goldu mi padlo jabko. Ale jak je to možný? Hele, tak já udlám meče, pak ti hodím všechny diamanty, co mi zbydou, jo? Už tady těžím dia. A je, tady je láva u toho. Mám jich teďka 9. Jo, bejde, musíme nechat hlavně 2 diamanty potom na to. Já mám, takže vlastně mám 7. Vlastně na kalhoty. Já vlastně chodím jakoby do těch kejvek okolo té lávy. No, já právě taky. Tak doufám, mohl, že jsem ti nevlezl ty tvý. Je slepá ulička. Já jsem tady běžel dlouho, ty vado. Ona tady je slepá ulička. Kolik tady máš level vůbec? Cože? Kolik tady máš level? Mám 30. Hořím. Nehoříš, že ne? Jo, hořím. Ne! Nehoříš! Nezmíš hořet! Kde voda? Ne. Sorry jako. Ty hoříš? Dělej. Ty bubu. To si děláš srandu. Dobré, počkej, jedu za tebou, kde seš? Nebo či, my se spavneme, dobré. Mám 9, já žádný goldy. Tolik. Já mám 16 goldů, no, to není moc. Já vidím tvoji cestu. Teď to fakt potřebuje zlatý jabka. Ale máme jenom 10 knížek. To je já jich mám 9. Ne, a 2 plus 2 mi pověz, kolko je. 9. Tak to je ale furt na málo knihoven. Počkej, kolik to je? 19 děleno 3, to máme 6 knihoven. Aj. To je špatný. Když tě můžeš hrát, tak to je špatný, jo. Tak budeme mít nějaký malý enchant, no. Já vidím tvoji cestu. To jsem našel lapis! Takže máme na 7 kněven, najď, dobré. Tak tady máš jabka a hoď mi všechno, co máš. Teda ne všechno, co máš. Tak tady máš teda všechno, co mám, ho. Ne, dobré, všechno úplně ne. No, tady máš, ale že... A uděláme si jakože nahoru nějakou bejsku? Ne, to je blbost, neděje bejsku, to je blbost. No, ty máš bejde meč, no, takže tady máš. Ještě jeden diamant nám zbyl, můžeme si udělat lopatu. Jo, dáme si udělat lopatu, budeme horníci. Tak. O kurva! Všiml jsi z toho, že někdo zabil někoho sekerou. What? Proč máme tak malý level? Jenom žádný lapis X, takže budu muset počkat. To je blbost! Udělám si nějaký chleba. Magic. Vůbec padne nějaký vít. Proč máme jenom tak malý level? Chcem ti říct. Teď máme 6 knihoven. Já tady mám knockback 1, no. To je špatný. To je špatný. Já mám protection 1, no. Dobře, tak já jsem full protection 2. Jo, a to mě nepadlo, vůbec mám protection 1, všude a protection 2 na botech. Chceš? Ne, dobrý. Okay. Proč jsem nedal to jabko, já jsem debil, na to jedno. Já jsem ti dal nemé jabka, takže jich máš teďka asi dost, co? No, jsme na tom hodně špatně. A to jsem si myslel, že na to budeme sebe líp, ty vado, že já jsem na to jde a ono to nebude tak dobré. No dobré, to nevadí, to dáme, se na to vyhráme. Dobré, můžeme jít. Tak jdeme hledat nějaký borce. Why are you gay? To dáme. Jo. Ježi, to jsem nenávidím, když takhle někdo zdrhá. No to není těžký. To ne. Jo, mám další nápad na video a ten zabíjí krávy. Jo, super, to je krásný název videa. Jak Matem zabíjí krávy, prostě víš co, a tam bude prostě třeba 10 minut jenom to, jak Matem prostě zabíjí krávy. That was legit, ne? Dobré, jdeme. Už běžím, dobře zabít.
Hej, borec, tam je borec. Jdem na něj, jdem na něj. Jdem na něj, běž, dej ho, nice. To bylo nějaký rychlý. A tady máš ty diaboty, to je lepší než to tvé. Počkej, ty máš enchantnik u sebe? Neměl, nemám, ty jsi měl u sebe. Já tady zatím vyházím bordel. Nebo nemáš nějaký knížky u sebe? Nemám, žádnou. Mě prostě nemůže padnout. Kamo, kdybychom měli sedlo, tak bychom mohli jezdit na koni. Seš piča! Jak se dělá sedlo? Já dá se je vycraftit? Tady ne, dá se najít jenom v těch kejvkách, vlastně u těch spawnerů v těch českách. No, nemám nic. Počkej. Sadím se, že nějaký lidi budou mít tady šarpné zpětky tohle, takže my vlastně nemáme vůbec žádnou šanci proti něm, protože my máme protection. Ale máme, prosím tě, Mášo, ne, ty jsi blázen, ježišmarja, Mášo, koukej, jo, hele. Hele, ovce, nice. Ovešky. Jo, večeře, pateme, počkej, jde si. Dívej, teď se ke mně, dívej. Večeře. Čujíš na mě? Really, nigga. Dobrý, jdeme. Tamhle je borec, vidím borce. Jdeme. Mám ještě... Malagy, nice, dobrý. Jeden dole. Jdem na něj, jdem na druhý. Zara. Ne. A mě dal ten týpek. A mě dal týpek s tou sharp s čtyřkou. To mě dal týpek s tou sharp s čtyřkou. Ne, já jsem ho skoro dal, kolik měl hápek. Kolik má hápek, ale. Nevím, nevidím. Banka! Ale to bylo těsný, jaj. To je zmetek. Jsem na lobby 7, ty. Tak, lobby 7 jdu. Jo, no tady, Zara, tady. Jdeme nahoru. Hodně vysoko míříš. Doufám, že se vám dnešní video s Matemem líbilo, dejte like, odběr. A Matem je frajer. Tak určitě. Tak, jo. Badum. Je, hotové. Okay, badum. Stupid. Bohem, na shledanou. Čau.